Dnes je mým hostem paní průvodkyně Jana Amadu, která se specializuje hlavně na Francii. A proto já se musím zeptat, jak ses k té Francii dostala a co pro tebe Francie znamená? Francie. To je pro mě velká romantická země. A já jsem francouzštinu vystudovala, takže ta láska, ten vztah se začal tvořit už během studentských let. A pak mi tedy do života přišel muž z frankofonie, bývalé, tak jsem si utvrdila ten svůj vztah k Francii a vždycky jsem tak nějak cítila, že bych tam mohla žít. Když jsem tam byla poprvé, tak jsem si říkala, a jo, a tady by to šlo. A ten pocit jsem v podstatě neztratila. I když se dneska Francie změnila, ale přesto je to země, do které se stále ráda budu vracet. Jsi požitkářka, protože Francie je země různých požitků, Francouzi jsou požitkáři, rádi jí. Jsi požitkářka? No určitě. Tam je to l'art de vivre, umění žít. To vždycky účastníkům říkám tak. A my nebudeme spěchat a neřešíme 15 minut sem, 15 minut tam. A to vínečko patří, že prostě k té Francii, to by člověk nemohl tam jezdit, aniž by nemiloval víno. Takže vínko, dobré jídlo, samozřejmě jako s mírou. Oni mají takový termín savourer le temps, savourer l'atmosphère, vychutnávat si čas, vychutnávat si to prostředí, tu atmosféru. Tak to se snažím, aspoň trošičku, i když ty zájezdy jsou mnohdy uspěchané, nebo řeší se různé situace, tak to tam tak trošku jako vkládat. No, na mě to úplně dýchlo, teď ta atmosféra, jak jsi to všechno řekla a pronesla francouzsky, já hned bych vyrazila. Jak si lze užít Francii? Nejlépe. Co ty uděláš jako první, když třeba máš chvíličku volná, když se ti skupina rozplyne, tak co děláš v takových chvilkách ve Francii? Na co se těšíš? Nebyla upřímná, kdybych neřekla, že si hledám nějaký svůj koutek, kde budu sama. A najdu si nějaké místečko, už mám vytipované, kde je to takové jako à la française, méně turistů. Může být zapadlá kavárnička, ale může to být i jenom jako nábřeží Seiny, kde třeba nechodí tolik lidí, nebo nějaký párčík. A tak to jsou jako takové ty moje chvilky. No a když tedy chci jako víc jako prožívat to s těmi domorodci, no tak už jdu do nějaké takové, na takové místo, kde je víc lidí a do větší frekventované kavárničky na to vínečko a tak. Jaký je ideální průvodce? To je otázka na tělo, že? No, to jo. Nebo jaké vlastnosti by měl mít průvodce? Každý je jiný, že? Každý jsme jiný. Každý jste jiný. A každý má jako něco, co může těm klientům předat. No, určitě by měl být trpělivý, chápavý, v podstatě jak ve škole, že? Když někdy něco se vysvětluje a někdo neslyší, zrovna se podívá, že? Tak určitě ta trpělivost, pak na druhou stranu i akčnost, protože když je nějaká nepředvídatelná situace, tak je potřeba okamžitě jako přepnout do toho akčního módu a teď improvizovat a tak to asi možná trošku s těmi klienty jako prožívat. Někdy máme možná tendenci jako zapomínat. My chceme jim ukázat to a to a to a ještě to jste neviděli, ještě no jo, ale oni tam jedou, že? A teď hodně prostě změn a dojmu a my už to známe a oni ne. Tak trošku se jako přizpůsobit to, tomu jejich tempu. No a mě těší, když si třeba můžeme tak i jako, že vykládat, že to není jako takové, no jak na přednášce, že je ta interakce. Takže tak jako asi od všeho trochu bych řekla. Podaří se ti někdy, abys byla na sedadle klienta, nikoliv na tom průvodcovském sedadle, a pokud ano, tak jaký jsi klient? Šťouráš nebo sedíš v klidu a užíváš si to? Já jsem jela pár zájezdů samozřejmě taky.
A já teda s tím respektem, já vůbec nešťourám. Já se snažím poslouchat a i kdyby na mě šla nějaká unava z pánek, tak jako neruším. A když třeba teda něco mě zaujme, tak jako pak jako přijdu, tak jako bokem za tím průvodcem. A víte, a takhle, jako nechci jako, jak to mám říct, no nějak kompromitovat jako tak jako veřejně. A já jsem to četl a to je tak. Já to nemám ráda, takže to nedělám. Spousta lidí si myslí, že povolání průvodce je úplně nejlepší povolání, protože cestujeme a ještě za to dostáváme peníze. A myslíš, že to je pravda? Má to i nějaký negativa třeba? Nebo jenom sami pozitiva? Bohužel i ty méně příjemné stránky tam jsou. To je každé zaměstnání. Ano, takhle to vypadá velmi jako úžasně. A ono to úžasné je. Na druhou stranu je to velmi nepravidelný režim, ať už na tom zájezdu, tak samozřejmě i mezi těmi zájezdy. A člověk musí být takový pružný, takže něco se chystá doma a najednou je zájezd, že? Takže prostě jako jedete. Teď některé ty přejezdy na ty větší vzdálenosti, spíte v autobuse, ráno celý den člověk průvodcuje, večer ubytovává, pak ještě něco připravuje a i když letí tím letadlem, tak je to třeba ve 3 z Prahy, tady z Brna. Takže je to taková jako hektická práce, je tam taková ta akčnost. Na druhou stranu, kdo by to neměl rád, asi by to nedělal. Takže já si říkám zatím jako, dokud můžeš, tak musíš, takže zatím mě síly a zdraví slouží, tak to dělám. To je nejmilejší destinace je Francie. Ano. A máš ještě nějakou jinou vysněnou, kam by ses chtěla podívat ve svým volným čase? A co bys chtěla si procestovat, co třeba neznáš? Je toho určitě hodně a obecně takhle mě láká jako exotika. Mm-hmm. Takže nějaké ty ostrovy exotické s palmama, a může být Tahiti a já nevím, a Martiny, zase francouzský, a nebo i různá taková středověká městečka napříč Evropou. Nemám jako konkrétní místo asi, kam bych jako potřebovala jít, ale spíš pak podle nálady, možnosti, situace bych se vypravila i ten sever, třeba já nemám Evropy procestovaný, ten zase takový víc, jako mně přijde, takový jiný, takový až jako jakože do divoka, jak ta Normandie. A dokázala bys vybrat, i když vím, že to je těžká otázka, kdyby bylo jedno místo, které bys musela upřednostnit, vybrat si ho a pořád se vracet na to jedno místo ve Francii, dokázala bys si takový vybrat? Nebo jaký typ místa by to byl? Přemýšlím. Protože možná ve Francii máme hory, moře, máme tam úplně všechno, co si vzpomeneme. Proto ani Francouzi příliš necestují. Jejich mám asi víc. Tak ze severu třeba z Normandie, Etretat. Takové jako skoro středomorské letovisko na Atlantiku mezi dvěma útesy, kde jsou nádherné výhledy a uvnitř taky jako hrázděné domy i hotely. Úžasná atmosféra. I Rouen, to už je teda větší. Pak, když se třeba jede dál, Nová Akvitánie, tak moje zamilovaná La Rochelle, kde mám město, bašty, hugenotů, mušketýrů, věže, oceán. Tak, a ona je taková bílá, zase do bílé hrázděné domy. A pak, když se jede na jih, mám ráda třeba i Carcassonne, a to už je teda větší městečko, takové kamenité, ale celé, narazem se ocitnete ve středověku. A teď ty cikády, jak oni tam. A levandule, lavand, soleil, a slunce a roze, skleničku růžového vína, no. Se nám nic nechybí, l'art de vivre par excellence. Na zájezdech se stávají různé situace a mě by zajímalo, jestli se ti třeba někdy poprali klienti nebo udělali nějakou jinou ostudu na zájezdu nebo taková nějaká situace pikantní, kdy nastala s klienty, mezi klienty. Tak nepoprali se. Mě se jednou málem poprali. Hádali se o místo, jako hodně, jak to jedna cestovní kancelář rozdělila, tak
nemohla uspokojit všechny, tak na nárazníkovým pásem vždycky. Ano, je prostě průvodce, ale to nebylo až tak, pak se tak ještě těch začátků třeba to také usměvné, rozsypal autobus přímo před Eiffelovkou, takže se pak rozváželi v noci, o 2 hodin v noci do jednoho hotelu, do druhého hotelu a pak pro nás přijel náhradní autobus. No a z takových těch posledních, třeba i méně jako příjemných, spíš takových vážných, ale dopadlo to dobře, že pán dostal infarkt, on to nakonec nebyl infarkt, ono to byla vynechávka srdce, ale bylo teplo, oni byli manželé, a chtěli si užít Francii poprvé. A on teda trpěl na srdíčko, měl sportovní postavu a tam vlastně jakoby paradoxně naproti Molnaru už dostal slabost a záchranka a do nemocnice a vypadalo to, že se s námi nevrátí. A teď já tam měla skupinu ve vedru a měli jsme jít pod Montmartre a měli jsme jít na večeři. Já jsem tam potřebovala tlumočit, že šlo o život. A nakonec se tedy s námi po 3 dnech vrátil a zjistili mu právě, že ne, to nebyl infarkt, ale ta srdeční slabost, tak to dopadlo dobře. A pak mě pán říkal, tak jestli někdy ještě do Francie, tak s váma, tak mě to jako tak těšilo. A taky jsem zažila žluté vesty, Gilles Jaune 2018, tak to i slzný plyn v metru a jsme šli pěšky z centra až vlastně na ubytování pod Montmartre. No a teď teda ty stávky taky naposledy 2019. A to jsme mysleli, že neodletíme. A to jsem asi byla možná nejvíce stresovaná, kdy jsem byla, protože oni sami, já jim říkám Frantici, ztráceli nervy. Tak to bylo takové asi nejméně příjemné. Ale zase, všechno dobře dopadlo. Vždycky všechno dobře dopadlo. Ty nejezdíš jenom Francii, ale taky další destinace po Evropě. A to znamená mnoho informací, které člověk musí udržet v hlavě. Ale nejsme jenom přece jenom průvodci, jsme lidi, nejsme encyklopedie. A tak by mě zajímalo, někteří klienti chcou pojmenovat každou sošku, každý oltář, každý patník. Když třeba si nejseš úplně jistá, vymyslíš si něco? Nebo jak z toho bruslíš? Přibarvíš si něco někdy? Já, když teda opravdu mám takzvané to okno, tak závisí, jak velké je to okno. Jo, když je takové menší, tak takzvaně to okecám. To, co kolem toho vím, nějakou historku. A ono třeba ten letopočet, on si nikdo nespomene. No a nebo někdy, když teda jako by šlo do tuhého, někdo by fakt tak se jako přiznám, nevím, dohledám, zapomněla jsem. Takže tak, ale jako nevymýšlím si až tak. Spíš jako to tak jako ambelír, že to tak jako okrášlím. Když nedám informaci, tak chci dát dojem toho místa, takže tak to řeším. Takže jsme herci. Svým způsobem ano. No. Musíme předvádět divadlo ano. Před klienty. Kdo by se jako chtěl dívat na někoho, že no, bylo to postaveno, to mě přítel vždycky jako říká, prosím tě, uvědom si, že bys tam stála v té skupince ty. Jo. Tak si vždycky jako jde do sebe a říká, aha, už jsi moc encyklopedická, už je to moc monotónní, už toho nech. Takže se snažím o tu sebereflexi. Ne vždycky se to zdaří, ale jako občas to vyjde. Takže já ti hrozně moc děkuji, že jsi přišla. Já děkuji za pozvání. A doufám, že tady ta doba šílená už brzo pomine a všichni začneme jezdit, ať už do Francie nebo do všech okolních států Evropy. Tak se budeme těšit. Taky se budu těšit. Moc děkuji. Děkuji. Super. Stop.